Vítejte u dalšího dílu Neslovického videozpravodaje. Máme tady léto, začaly nám prázdniny a vy určitě hledáte nějaké tipy, co o prázdninách dělat. Tak je pojďme shrnout u nás v Neslovicích. Navštivte třeba naši obecní cukrárnu. Máme tady kávu, zmrzlinu, zmrzlinové poháry, něco slaného, můžete si objednat i nějaký dort. A nebo můžete navštívit naše indiánské hřiště. Je to místo, které už všichni dobře znáte. Máme tady spoustu dětských prvků, odpoledne máme otevřený stánek s občerstvením, můžete navštívit i naše minigolfové hřiště. A už 18. července zahajujeme první promítání letního kina. Těšit se můžete na film Cukrkandl a o zbylých termínech vás budeme informovat prostřednictvím Facebooku. Sice to trvalo trošku díl, než jsme si mysleli a hlavně doufali, ale konečně máme hotovo. Nyní můžete využít stezku, myslím, na kostel, tak, abyste tudy prošli až na stezku směrem na Tečice. A to hlavně bezpečně, bez přechodu přes hlavní silnici. S mikroregionem Kahan děláme docela dost věcí, které se prolínají do naší obce. Jedna z těch věcí jsou třeba tady tyto informační cedule, ať tady u Patočkovy hory, nebo u kaple svatého Floriána a Godharda. Další věc, která se s náma docela dost spojí, jsou cyklokoncepce celého Kahanu. Ta cyklokoncepce dělá to, aby jsme třeba dokázali se v budoucnu dostat z Neslovic až do Brna po nějaké bezpečné cyklostezce a nemuseli jezdit po silnici. Tak, dobrý den, chci se představit, mé jméno je Jan Šmerda. Zabývám se zakázkou výrobou nábytku. Působím od roku 2001. V roce 2018 jsem se přestěhoval do Neslovic. Trošku jsem se chtěl poklidit do klidu. A zabývám se výrobou vestavných skříní, z lamina, předsíňových stěn, ložnic, dětských pokojů, ale hlavně se zaměřuji na výrobu kuchyňských linek. Z tohoto dílu už je to úplně vše. Vy si užívejte léto a uvidíme se příště.